dynamický a perspektivní? No to ty nejseš. Dobrý den, vážení a milí diváci a posluchači. Začíná Pepe Logic, skoro 80. Čau, Adame. Honzo. Dneska jsem sem skoro nedošel, jak mě spláchla voda po cestě. Ano, Honzo. Prahou, vinohradama se valili, místo silnice, no maj fakt byla řeka. Ano, jsi zmoklý jako slepice. Můžete to vidět i na Honzově účesu, který... Ano. Bych řekl, že za normálních podmínek je dokonalý, takový ten driver, to je Taft reklama prostě. Ano, ano. Ale dnes ho vidíte v reálném světě. Takhle by vypadalo u vás doma. Takhle vypadá životem zmítaný muž ve středním věku. Ano, no. Je to tak. Jo, tak to je asi všechno, viď, z navzájemného ponižování. Špetka. My asi zdravíme všechny, kdo s námi jakkoliv interagovali tradičně. Hodně na Discordu se řešily věci. Řešily se dvě hlavní věci, kdo jste tam nebyl. Řešilo se, jak přejít na nějaký self-hosting služeb, bo co nejvíc, řekněme, nezávislej na všech zlých velkých hráčích. Ano. A potom se řešilo to, jak skoro snad všem našim divákům a posluchačům někdo zablokoval peníze na PayPalu nebo Stripeu. Ano. Což je fakt až jako brutál teda. Za každý, když se systému nelíbíte, ban. A odpíklo se to od toho, že vlastně tomu Flipper Zero z PayPal zablokoval 1,3 milionu dolarů na PayPalu. To tak, no. No a jak se ukázalo, tak to blokujou kde komu za všechno možný. No. A o Flipper Zero jsme měli díl a pasáž tam, tak si to můžete najít, no. S Delfínem. Je to asi nežádoucí zařízení. Tak je to takový na hraně, no. Ale... Koukal jsem, že hodně takových těch etických hackerů a různých pentesterů teď furt dávají všude fotky, jak si kupují 6 krabiček toho a tak. Já myslím, že se to rozjede tady to. To bude jaký nový Tamagotchi, akorát. Akorát pro... Same but different. Pro dospělé lidi prostě. Ano, ano. Budeš evolovat své programy akorát. Ano. Dále zdravím... My nevíme, jestli je to fake account nebo kdo, vždycky na YouTube. Realita píše prvý a už nějakou dobu tam někdo píše prvá. Ano. A teď fakt si nejsme jistí, jestli nás někdo trolí, nebo je to jestli skutečná osoba. A údajně žije v Německu a jestli, jak jedu teď do Německa, jestli nebudu náhodě v Kolíně nad Rýnem a skutečně budu. Takže nevím, co s tím si teď počít. No, rukavice byla tohle, hozen, tak a co uděláš? No, já nevím, domluvíme se na YouTube nebo někde. Uvidíme, co z toho vzhledá. Já jsem psal Honzovi, že je to jasný PsyOp BIS. Taky si myslím. Nebo někoho prostě klasická virtuální nějaká osoba. Čekám od toho nějaký poděl, no, ale tak. Takže v další... No a právě v Kolíně nad Rýnem, neboli v Kölnu, neboli v Kologne. Jak byl Gamescom, tak teď ano. Tam bude právě i Vozňák na návštěvě. No. Neřeknu proč, ještě byste tam šli taky. A otravovali ho. Otravovali mě tam, přesně. No ale každopádně, se on zavrátí, tak nám... No pokud se vrátí, takhle, pokud se vrátí, tak nám tak řekne, jaký to bylo. Ale... No možná jo, tak uvidíme. No. Ještě něco chceme říct k těm... reakcím a takovýmhle věcem. No, já bych chtěl doporučit, nebo v tomto kontextu bych chtěl zmínit, do pytle, já se teďka omlouvám, já tady nemám úsilí Discord, nevím, kdo to tam zmiňoval, ale zmiňoval, jak jsme se bavili o pluginu Stable Diffusion do Photoshopu, na kterém se pracuje, který zase dál pokračuje, může, na Twitteru je na to plno hezkých jako ukázek, tak je už do Gimpu. No jo, jo, jo. Takže pokud to najdete, jak už tady to říkáme neustále, už jak je trapný vtip, pokud to najdete v nabídce, ano. Tak už je to i v Gimpu. Takže jako... Neuvěřitelný. Já si myslím, že v Gimpu je vše, jen to prostě nejde používat. Ano, Honzo, ten vtip už jsme použili. Ale já to musím, doufám, že se tady dívá nějaký UX, UI týpek z týpkyně
z GIMPu a nebo z té open source community GIMPu a že na tom jako zapracuje. Podle mě ne, podle mě hledá option, jak to vypnout. No, oni existují forky GIMPu, kde mají úplně jiný user interface, rozhraní. Bohužel to vždycky někdo vyvíjí tak rok a pak se na to vyprdne, takže no. Ten GIMP drží. Hmm. No nic, no. Je to tak, no. Ještě něco na úvod z těch... Ne. Z toho community managementu? Community managementu už nic. Dobře. V tom případě plynule přecházíme na hejt na rohlík.cz, který Adam zas počase vytahuje. Naposledy měl, myslím, s těma cigárama. Ano, ano. Teď už to zlepšili, teď už jenom říkám datum, nemusím ukazovat občanku. Mm-hmm. Což snad se řeší interně na pozadí nějakým hashováním rozumným. No, ale proč nový hejt, jo? Tak já občas, tak, kdo by to neviděl, tak rohlík je můj... Rohlík vlastně má monopol v rámci trhu s potravinami v této domácnosti, jo? No, bez rohlíku by Adam umřel hlady. Nevím, musel bych lovit tady sousedy asi. Nebo... Musel bych chodit tady do večerky naproti pro salámy, který mají 30% masa. To bych nerad, to jsem dělal, když mi bylo 25 a... tuto dobu, ale mě nepotřebuji zažívat. Tak, no a tak, takže já občas tam jako listuji a teď jsem si procházel novinky, protože tam občas se objeví něco dobrého a teď už jsem byl skoro na konci úplně a byly tam novinky v časopisech, tak to už jsem si říkal, tak to mě nezajímá. A zahledl jsem tam Skore, no. Že přidali. No. Říkal jsem si, tak to je zajímavý, ale tak teda Skore sucks, vole, takže se kouknu schválně, jestli tam je level. No. A level tam není. A tady pochází můj hejt. Okay. Protože chcete-li mít kvalitní četbu herní, tak prostě byste tam měli mít level a ne score. Sorry, teď trošku nadsázka, ale prostě je to tak, jsem... Musíme říct Pavlovi, řeknu Pavlovi, ať to, ať zlepší distribuci teda. No tak spíš hlavně Drakenovi, ne? Ten má tu... Já nevím, kdo to tam... Já komunikujem s Pavlem, který on má asi na starostem obsah. No. Ale tak Pavel určitě umí zatlačit na bolavá místečka. No. Případně, no. Můžu mu to navrhnout. Ano. Takže velmi jsem jako vlastně znepokojen tímto tahem marketingovým a biznisovým ze strany rohlíků. A nevím, možná odejdu, no. Možná prostě... Ale Skore je taky dobrý. Ale jsou tady prostě i jiné služby na dodávku potravin a tam třeba level bude. Level si můžeš koupit digitálně v nějakým PDF. On to tady jde o to vyslat message. Jo, jo. Takže tak, napište, když tak, jestli taky jste znechucený. Anebo... Ale to je dobrý vědět, že už tam mají score, to je dobrý. No. Takže to je celý. To je můj za chvilku rohlík bude jak Alza, budu tam prodávat úplně všechno. No, no. Hm. To je vše k tomu tvýmu hejtu na rohlík, jsem čekal něco horšího. To bylo jaké odlehčené. Dobrý. Já bych zas dal hejt na jinou zkušenost. S Míšou jsme vstoupili do fáze, životní fáze prodej jednoho pražského bytu a koupě nového pražského bytu. A teda tenhle týden jsme vyvěsili inzerát. Ty vole, no máme během snad sekundy, ne, během minuty snad, co byl online, začali volat každou minutu, no, má realiták nějaký. Jo, někdo zrealizoval, ale fakt nekecám, bo každou minutu Míša mi ukazovala, jaký mobil. A tak na to má nějaký roboty, ne? Že... No asi, jako... asi budou mít buď nějaký ty nastavený ty zvonečky, nějaký ty upozornění, nebo mají nějaký skript, nevím. Ale ochu, to bylo furt. Takže tam teď Míša nějak dávala, že nechce, aby volali realitní kanceláře. Ano. Ale tyjo, to je hned se to, no a během minuty a už cítí maršinu a už chtějí svých 3-5% z prodeje. Nechutná. Což při pražských cenách bytů je docela dost peněz za jeden deal. No, takže to je takový taky hejt na to, co se vyskytuje na internetu. Nevolejte nám, neotravujte nás. Ano. To jsem teď zvědavý ještě, kde všude se to číslo objeví, v jakých databázích na sdílených, telemarketingových. Ty jsi nedal burner nějaký. My jsme tam, tam je moje Míši číslo, no. Nemáme záznamník, víš, nebo něco, já nevím. Chyba.
a zřídit si nějakou virtuální, nebo vlastně by šlo mít jenom twist kartu nějakou dočasnou, no, to už je jedno. Už je pozdě, no, Míša bude muset spálit telefon pak. No. Nebo simku teda. Takže bacha na lidi na internetu. Jsou zlí. Tak. Dále. Mimo naší komunitu samozřejmě. Ano, ano. Abych pochleboval to. To je docela dobré. Dále Adam chce zmínit tip na knihu. Dneska nebude mít o tom hodinový vyprávění, bude to jen rychlý tip. Ano, já jsem na to narazil náhodou na Twitteru. Jmenuje se to Algorithms for Decision Making. Je to obrovská bichle od MIT Pressu, myslím. Ta tištěná podoba stojí přes 2 litry, takže jako docela... Jako u těch knížek je to celkem, bych řekl, ne zase tak vysoká cena, ale je to zadarmo v PDF-ku, můžete se na to podívat. Bude dole odkaz a je to takový široký úvod do algoritmů, který souvisí s AI. A je to... týká se to teda i reinforcement learningu, je to i supervised learning částečně a jako různý formy optimalizace a myslím, že z toho, co jsem se na to díval, tak hlavně se tam používá Julia, programovací jazyk. A je tam jako... Julia a Lua, to je prýma dvojka programovacích jazyků. Jo, jo, Lua je taky moc hezká. To zde obojí jak z nějakého porna levného. No, ale přitom to mate jménem. Romero tudle někde jsem nějaký rozhovor s ním a hrozně miluje Lu. Jo, to je dobrý jazyk. Pěkný. No, a je tam teda vysvětlen jako hrozně moc principů, jsou tam různý pravděpodobnostní modely, jsou tam vysvětlený i multiagentní systémy, je tam i rozebraný jako plno věcí ohledně právě gradient descentu, jako, ale je to všechno dohloubky jako matematický, všechno plus kombinovaný teda s těma programovacíma skriptama, takže by vás tohle zajímalo a třeba jste měli pocit, že v tom máte nějaký mezery, tak si myslím, že tohle je jeden z těch zdrojů, kde to je všechno na jednom místě a můžete se tam na tom něco přiučit. Já bych měl taky tip na jednu knížku, kterou jsem teda ještě nečet, ale už mi ve čtvrtek nebo kdy přišla. Jsem si ji objednal v tištěné podobně, abych ji mohl pak dát kámošovi, zdravím mladáka. Nicméně, je to knížka Server Heroes, docela nová, myslím, že na ní vybrali na Kickstarteru prachy. A je to o historii jako serveru, který se prosazoval skrz, to asi zná každý, kdo je starý jak my, takový ty různý, že ti vyšla hra a první epizoda byla zadarmo server a pak si zatelefonoval nějaký číslo, oni ti poslali na disketách zbytek, byl také Doom, všechny tyhle hry byly také distribuované. A za tím je samozřejmě docela zajímavá historie, těším se na to, doufám, že tam popíšou i ty business modely, jak to celý jako valilo, jaký ten byl ten background za tím. A tak, takže zatím nemůžu o tom nic říct, ale těším se na to značně. A myslím, že mají e-book určitě. A tak, Server Heroes se to jmenuje. Ano. Dále, nevím sice proč, vůbec tomu nerozumím, ale Adam chce tady říct něco o keynote Apple, což je věc, kterou jsem přestal sledovat už hodně dávno. Teda, respektive mrknu se občas, když vím, že bude o nových jako MacBookích třeba, že tam vidíš ten přechod na ten ARM je zajímavý, ale jako u těch iPhoneů a sluchátek a hodinek, tyhle, to už je několik let jen tak ultranudných iterací, za stále větší prachy mně přijde, že já už z toho fakt spím a numaj, už jsem dospěl do fáze, kdy mě to vůbec nezajímá, ten Apple. A už ani jako skoro nevím, co má za modely. Fakt jako těžce spím z toho. Ano, já také spím. Je to Lidl, to už jsme vlastně delší dobu tady neřekli, si myslím. Je to Lidl, ano. Je to super Lidl, tady bych to zdůraznil. A proto o tom chci mluvit, jo, protože já jsem si všiml, že vlastně by si mohl koupit, nebo jsem si chtěl zeptat, jestli si nebudeš koupat nové hodinky, protože se tam dá trackovat ovulace.
No, takže já. Jestli od něj máš zájem. Ale já třeba mám ty moje Casio F-91 2TV, no. To je původní model z 80, jo, klasika, prostě Casio. A jediná jejich chytrá funkce je to, že mají stopky a ještě mají takovou malou diodu svítící tady nějakou. Jo. Dobrý, tak to bylo boomerské okénko, děkujeme, ano, ano, za vhled. Do... A dala mi je Míša, abych taky, no, ještě tak to trošku omluvá, že to nosíš. No, ano. Dobře. Ale takhle, abych si to jenom nedělal se mnou. Mně se líbí, že tam přidali třeba crash detection, to si myslím, že je dobrý, protože oni tam měli dřív takový ten pád. No. A teď tam je, že když tě, bože, umí detekovat, že když tě jako srazí auto nebo jsi v bouračce, to si, a že to zavolá SOS, to si myslím, že je jako dobrý. Tím jako neobhajuju, že je nuda teda ta konference, ale to si myslím, že je docela rozumné. Potom a poslední věc, co mě tam zaujala, a pak začne jako můj hejt, jo. Tak a to se mi fakt líbilo, tak byla komunikace s satelitem. Jasně, ale to o pár dní dřív představilo Huawei, takže je prostě lepší Huawei. Ne, jako tady ten nejde typicky jenom o ten Apple, ale že se mi líbí, že to jde tímhle směrem, protože to je fakt věc, která jako je nová a dobrá. No a vlastně tak 2 týdny zpátky Starlink a americký T-Mobile, což je něco úplně jiného než ten evropský T-Mobile, tak taky představili spolupráci na pokrytí 5Gčka vlastně satelitem, ano, na ty odlehlý lokality. No. Dobrý trend určitě. Jo, já jsem jako z tohohle nadšen, jsou to jistý posuny jako technologický velký, byť tam se nedá jako udělat ten obrovský líp, že by to najednou komunikovalo během, no prostě, že bys přesto hrál CS-ko, no, nebo Valorant, že? Ale je to jako pěkný krok, no, ale tím jako končí výčet něčeho, protože já už jsem z toho úplně, jsem z toho taky zmožený, já jsem to překlikal strašně, protože mě to jako, nekoukal jsem se na to na celý a s tím už fakt přijde, že i teďka to bylo, že se z toho dělá předváděčka fotoaparátu, jo, což mě připadá. No to už, ale u mobilů je dlouhodobě, no, u všech, protože já vím, oni se nemají už jak odlišit, ty si koupíš nějaký midrange mobil, jo, tak je jako Android třeba nějaký midrange prostě za 10 nebo tak, tak je prostě dobrý, jakože už to není ta pomalá klanky sračka, jak to bývaly levný Androidy. No. A prostě máš obří jako obrazovku, ty u telefonu za pár tisíc máš 120 Hz display, prostě ARM miliardojádrovej, zahraj si na tom ty mobilní Fortnite, všecko. A už není moc jako se, jak se odlišit. Jasně, u těch dalších modelů uděláš lepší zpracování, lepší konstrukci. No. Dáš tam ještě 100x rychlejší chipset, ale nepotřebuješ většinou. No a jediný, čím se to pak odlišuje, tak jsou ty foťáky, že oni naschvál do těch, načpou horší do těch levnějších. A to je jediný, čím se ty mobily, protože jsou u všechny už úplně stejný, dokáží jako odlišovat, takže proto oni na to dávají takový důraz. Že? No, jako tady, já to chápu, ale prostě je to, je to smutný příběh a vůbec nerozumím tomu, proč, jo, na Twitteru najdeš, ale jako různých článků na netu, najdeš třeba desítky projektů na využití lidaru, jo, který oni tam mají. No, no. A fakt jako vychytaných projektů jako prase, typicky, že oni z lidaru, co jsem viděl nedávno, třeba nějaký demo, že sedí ženská před zrcadlem, oni to projedou kolem ní, ty body z lidaru potom interpolujou, udělají z toho 3D mesh a pak nechají AIčkem dokreslit celou tu scénu. Jasně. Podobně jako z Midjourney, jako se dělá klasy. Tak tohle nechají jako dokreslit a vypadá to úplně božsky a máš z toho celkový 3D model. Jo? No. A to jsou věci, a takových projektů je strašně moc, který dělají jako různý věci s tím lidarem. A tohle věci oni kdyby jako stukli a zkomprimovali a ukázali to lidem, co s tím jde dělat, tak je to mnohem zajímavější nějaký skurvený foťák. A já vůbec nechápu, proč do toho jako nejdou, protože to je úplně, no, předvedení. Já mám teorii, že oni do toho půjdou, ale až představí ten headset nějakej, no. Jo, ale to už můžeš melkovat teďka, že ukázat, podívejte, co naše komunita s tím udělala, jak je to prostě vymakaný, jak, že dokáže. Což oni... A oni na to kašlou. Oni podle mě, jako ta komunita, jak říkáš, to existuje, jen oni to teď netlačí. Prostě to začnou, tady máte brýle a tady už je tolik v obsahu.
Oni teďka se totiž objevila spekulace, že na konci té keynote bylo něco, že tam bylo nějaká obrázek a teď tam problikla postava. Jo. A že se začalo hned spekulovat, že už se jako blíží představení nějakého augmented reality, něčeho. Totální rumor samozřejmě. Ale já si myslím, že to je tenhle důvod, že oni teď nemají důvod to nějak tlačit do lidí. A že ta tvůrčí hardcore komunita o tom ví. Jo, ale je to... Já tomu rozumím, ale třeba bych to vnímal od té značky, kdybych já byl někdo, kdo to jako driveuje tady ten vývoj ohledně toho lidaru nebo projektu, co se kolem toho točí, tak bych to vnímal strašně negativně, že na mě vlastně na firma Serajam dělám, ale jako mohli by to použít jako strašný promo. Ale tak to je jenom takový můj názor, nemusíme jo, to jako... No obecně, jako na to se těším taky, já obecně ten Apple je fakt ultra nudná firma už... dojí ty základy, na který postavila jako, já nevím, 15 let dozadu, kdy vyšel iPhone první. Od té doby jen iteruje, nedělá jako nic. S ničím jiným nepřišla a fakt to jsou jen... Čím dál víc ty věci komplikuje, čím dál víc modelových řad, barviček, řemínků, obalů. Jen to celý jako... komplexňuje zbytečně a tak whatever, ale jako nepřichází s ničím zásadně novým a fakt spím, no. No, Lidl. Ten, samozřejmě ten ARM byl, přechod na ARM u počítačů je hustý, ale už by mohli vlastně žít z něčeho novýho a ne z historie, no. Byť jim to vynáší jak prase, teda jako samozřejmě. No, no takže to bude naše slova neúcty. Neúcty, ano. Když tady oba čumíme do našich MacBooků. Kde máš ty svý Apple Watch? Máš je na ruce? Tady. Pod fialovou mikinu. Každopádně na tvých Apple Watch je možné si zahrát Quakea jedničku. Ano. Což je další téma. Ano, je to tak. Je to úžasná věc, protože no z několika důvodů. Ten první je teda... že to opravdu tam můžete hrát. Je to teda dost jako clumsy, řekl bych, jo. Protože, nebo ono to má několik modů ovládání. Buď to tam máš, buď to tady máte jako takový buttony prostě na chození, jako na otáčení doleva, doprava, dopředu a střílení, jo. A nebo, a jo, a korunkou se dá jako měníš pitch, jo. Nebo já nevím, jestli pitch ten, tady ten zrovna úhel, teď si nepamatuju ty terminologii. Ale... má to ovládání přes gyroskop, což bylo docela pěkný, že se tam s tím borec točil, jo, nebo tak a mohl i takhle jako se koukat, což mě taková pěkná kravinka, ne, že bys to asi takhle hrál, ale líbilo se mi to. Co je spíš na tom zajímavější? Za prvé je na tom zajímavější vůbec to, že ten port jako tam je. Jo, protože to... Stejně jako dům všude. Jo, jo. Teďka jsem viděl, že ho zprovoznili v traktoru. John Deere traktor má teďka důma. Tak to myslím, že zemědělské družstvo se raduje. No. Ano, JZD ve Slušovicích nebo někde. Ano. Prostě Babišovy firmy najednou stagnují, nikdo nevydělává, protože všichni hrajou doma na traktoru. No. No. Ty vadiť, proč by Babišovo... On nepotřebuje nic zemědělského, když to jeho pečivo je, není z mouky. Tak... To nevím ani. Tohle, o Babišovi se popovídáme u jiného tématu. Ano. To bych teďka neto. No, co je na tom ještě víc ale zajímavý z technologického hlediska, jo? Ten samotný Quake běží, myslím, že to bylo 640 na 480 rozlišení v 60 fps. Ty vole, to je víc, než jsem to hrál já, když to vyšlo. Jo, jo, je to prdel, no. Ale co je ještě jako hezčí na tom, nebo ukazuje to na sílu toho hardwareu, takže že to je softwarově renderovaný, to vůbec není jako hardwarově řešený. Jeden z těch důvodů, co ten autor popisoval, bylo to, že se mu to nechtělo převádět na Metal API, který normálně jako je Metal standardní, prostě grafický API. On má Quakeman, má OpenGL normálně, ne? No, oni tam jsou i nějaký porty, ale on se s tím nechtěl srát. Jako. Že původně on měl software rendering a potom měl Glide od 3DFX a no. Asi pak OpenGL taky, nebo... Jo. Já myslím, že jo, OpenGL je taky a myslím, že už se pracovalo i na nějakým portu na Metal a myslím, že i tam nějaký jako docela rozumný pokusy byly,
To si teďka nepamatuju, to bych si musel dohledat. Ale jako nebyly finální, takže proto to je software renderovaný, ale proto je to možná zajímavý, že vlastně to utáhne jako to většinou, tak to prostě v té době nebývalo, že by se to softwarově utáhl, že jo, jenom čistě. A co jsem ještě chtěl říct, že já jsem to už nestihl připravit, protože já jsem to zjistil včera, tady tu věc. Nedostatečná příprava. A no naopak. A autorem je Tomáš Vymazal, což je podezřelé české jméno, a já myslím, že je Čech, a že nevím, jestli že je tady, nebo ve Švédsku. Mm-hmm. Ale co jsem tak vyhledal, a pokud se nepletu, tak dělá pro Frictional Games, který dělali třeba Somu. To je boží hra. Takže, a dělali toho víc, že jo, samozřejmě. A já jsem si říkal, že bych možná Tomášovi napsal někdy, jestli by k tomu nám tady nechtěl někdy něco říct z těch technických jako problémků a úskalí, co musel řešit, protože tam to muselo být jistě mnoho. Nebo teoreticky nemuselo, ale vždycky se v takových projektech najde prostě plno takových píčovinek, které musíš vyřešit a se budou ti nejvíc času. Tak mu asi napíšu nebo napíšem a třeba bychom nějak udělali nějaký telemost někdy na chvilku, že bychom s tou udělali třeba 10-minutový takový jenom. No, neslibuji, ale zkusíme. No, uvidíme. Ale myslím, že by to bylo zajímavé, že tam je plno jako věcí takových jako temných nebo blackboxových, které by bylo dobrý si vysvětlit. A proč jsi vybral Quakea místo Dooma, viď? Doom je klasika. To taky lidi. Ale on asi Doom už je na Apple Watch. To, no, to jsem nehrál, ale právě si lidi tam dělali srandu, že vidím, že si hardcoreista přeskočil si Doom a šel si rovnou na Quakea. Takže budete mít odkaz na to repo, můžete si to stáhnout a budete si to muset sami tam potom, když tak nahrát. Já jsem to nedělal, ale přes Xcode sami potom nahrát do hodinek, protože tam jsou nějaké jako copyrightové věci a to samozřejmě App nemůže být na to asi nebude, jo. No. Je super jako. Ano. A ještě jedno menší téma máme, kde Adam by chtěl asi na poněkolikátý navázat na téma generování obrázků, páč objevil nějaký nový věci k tomu, který ho hřejí na srdci. Ano, protože Twitter algoritmus, tohle mi s čím dál víc dohazuje tady ty srandy okolo generování a obrázku a tak dále. A narazil jsem na Deforum, což je komunita, řekněme, nebo AI jako takových nadšenců, který se ale netýká jenom čistě generování obrázků, ale i třeba animací. A ty jejich jako projekty, co dělají, jsou fakt dechberoucí, až bych řekl. A já tady možná něco prolnu, pokud na to nezapomenu. Jo? A takže se na to můžete podívat, kdo máte obraz. A dáme na to jako víc odkazů. To je opravdu hrozně zajímavý, protože oni tam i do jisté míry velmi rozebírají, jak jsme si dělali srandu trochu z toho prompt engineeringu. Tak jako zatím jsou docela jako zajímavé myšlenky, takže kdyby to někoho zajímalo, tak se tím může taky prosvištět. A myslím, že většina toho, co oni dělají, se točí kolem právě Stable Diffusion. Ale jako občas si povídají i o jako jiných typech, takže každý se tam najde své. A ještě bych chtěl nazdílet další dva odkazy. Jeden je Pharma Psychotic. Mm-hmm. A to je úplně skvělý zdroj teda odkazů na právě AI-generated umění a animace. A je tam toho hrozně moc, jo. Takže prostě desítky twitterových účtů a i různých jako technických článků, takže úplně budete slintat, pokud vás tohle baví. A i ten jejich Twitter je skvělej a jako retweetují tam plno fakt kulervoucích animací, takže nedá se to slovy vlastně vůbec přenést na vaší stranu, musíte se na to podívat, ale to bude se vám to líbit, podle mě. Dobrý. To je vše? Ano. Jdeme. Dobře, no, tak jo. No, tak já myslím, že teď může mít třeba na to, co se dělo na Václavském náměstí. Na chvilku. Karel. jo, no, přesně to je ono, pardon. Dobrý, no. A teďka, Honzo, to si úplně nepamatuju, že by ses někdy protahoval ruce při natáčení. To si úplně vyskočil z role.
Já totiž, jak jsem, abych mluvil pořád do mikrofonu, tak jsem nepřirozeně schrbený celou dobu a strašně mě z toho vždycky bojí tělo, když tady sedím v ohle, jak... Ne, Honzo, neboj se, toto je safe space, tady můžeš opravdu se vyprtáhnout. No, bych zase byl mimo kameru, nebo bych nebyl slyšet. Nicméně, asi mnozí z vás tento týden zaregistrovali, že máme nového prezidentského kandidáta Karla Janečka, který kampaň odstartoval po svým, a to tak, že ohlásil kampaň v metaverzu, jak se tomu samozřejmě dneska říká, budeme tomu tak pro zjednodušení říkat taky, teda tak. Každopádně jsem na té akci jeho se byl podívat. Bylo to, na Václaváku je taková VR herna, VR Play Park se to jmenuje, je to ve spodní části Václaváku, docela velký to tam je. Tam si normálně můžeš přijít zahrát na VR, když to nemáš doma, tak. Takových heren se objevilo po Česku dost. No a jsem tam přišel a bylo tam nějak podezřele moc bývalých šéfredaktorů z Kore. Se tam kolem toho asi nějak motaj, nevím. Každopádně tam různě pomáhali, takový ty, myslím, že tam byl Ali a další, tak ty se tam motali, jo. No ale bylo tam normálně pódium a tam se to odehrávalo a bylo to vlastně takový přehlídkový molo, jo. On to totiž se odehrávala ta jeho kampaň v metaverzu Somnium Space, o kterém jsme tady stokrát mluvili, že to je tady z Česka. A Artur, co to vlastní, tak tam vlastně z toho, u toho byl, toho je součástí té kampaně. A zároveň ten den po Janečkovi tam ještě dělal virtuální modní přehlídku. Že prostě chodili po molu v těch oblecích a ve všem modelky a přenášelo se to do metaverza. A jak tam byly, takže ty hadry byly čistě digitální. No jasně, no. Je to... Zajímavé, jo. No. Já teda k tomuhle musím říct, to je takový tip pro... Kdybyste měli trošku někdy čas a chtěli se po nějakou přehlídku, tak doporučuji, já nevím, jak se to jmenuje přesně, ale myslím, že to je tape. Prostě takový ty ženský, co mají... Nemají hadry, ale mají na sebe jenom ty černý pásky. Jak to? Jak z pátýho elementu jo, taky. A je to docela jako dobrý pohled. Protože tam ještě neprobublala, teďka budu kontroverzní, že? Budu fetfobní. Tam ještě neprobublala teorie toho, že modelky musí mít 100 kilo. Jo. Takže tam jsou opravdu pěkný ženský a je to teda jako... Nerad to přiznám, že jsem se na to díval, ale... Já jsem teďka... možná budete rádi za tip. O víkendu jsme byli u našich s Miminem a já jsem se tam po 100 letech díval normálně na klasickou televizi a běžel tam s dabingem Pátý element. Nějak v noci, tak jsem u toho úplně blaženě usnul. No, no, ano. Protože mě ten dabing strašně uspává, jak jsem zvyklý nějak z dětství na něj, jak to je asociovaný s nějakým ležím v postýlce a mám se dobře, víš co? No. Takže jsem si tam pustil... Boží film, no. No. Takže tyhle dvě věci si dejte a budete prostě šťastný. No to určitě. Tak já se omlouvám, že jsem přerušil pana Karla, tak ano, ano. Pokračuji. No a prostě teda bylo to v týmhletým setupu takovýmhle. A přišel jsem tam, byla to jako akce, jo, pro média a tak. A mělo to tak třeba 3/4 hodiny zpoždění, protože světě div se nastavovat několik VR brailí, aby to synchronizovalo všecko na místě, plus i online a všechny přenosy dlouho trvá. Takže tam Artur popobíhal docela dlouho kolem toho. No a pak teda přišel Janeček a začalo to být takový zvláštní. No. V podstatě si nasadil brejle a měl v oblek Tesla Suit, což je britský haptický oblek, který si dáte na celé tělo, v tom jsou jako senzory, který třeba když kapuje déšť, tak to cítíte na těle a tak. A Somnium Space do toho investovali. No, tak to měl na sobě, říkal mi, že si to koupil jako svůj a že už má i, že dostane i nějaký speciální novej.
který ještě pořádně ani není prototyp nebo co si. No a pak tak tam stál a povídal jako strašný banality, no, že technologie jsou takový jako skvělý, že nám to strašně umožňujou, ale zároveň, aby jako nás neovládali, takový ty úplně jako basic hlášky, když chceš jako mluvit o technologiích, jo, takový, já to přečtu, jo, třeba moderní technologie z nás nesmí dělat otroky, sociální sítě nesmí používat pouze komerční algoritmy. Moderní komunikační technologie nesmí sloužit k šíření lží, jo, a takový jako Captain Obvious jako věci, jo, prostě. No a pak tam oznámil prostě, že bude někdy občas v tom metaverzu, on si, to je důležitý říct, on si, Somnium Space funguje tak, že si tam můžete kupovat své pozemky a světy, různý parcely podle velikosti. On si koupil parcelu XL, to je velká, extra large, a ta teďka stojí asi 5 Ethereum. Takže já nevím, 40 tisíc teď po tom poklesu a tak. To je víc. Víc? Teďka Ethereum kolem 1600 dolarů, takže to máš 8000 dolarů. 5 Ethereum, co je zvětka? 170 tisíc korun. Kolik je dneska jedno Ethereum? Říkám, 1600 dolarů. Jo. No. Na 170 tisíc korun. Jo. No, takže tak. No, takže pět Ethereum. Já jsem se trošku zamotal. Nevadí, Honzo, my tam uděláme korektivní zásah. Jo, ne, v pohodě. No, takže za 5 Ethereum. A takže jsem koupil a teďka vlastní ten jako prostor. Tam má postavenou nějakou, já nevím, co to je, prostě jak, nějakou věc, na kterou můžeš vylíst, a tam jako prohlašoval nějaký tyhle skvělý hlášky. Vlastně to bylo docela divný, když je v brailích a mluví do toho metaverse světa, kde si nejsem jistý, jestli tam někdo byl v tu dobu. Mm-hmm. Jo. No a začal tam, že tam má asi 21 obrazů výstavu a ještě něco, že tě provede jeho životem, což je takový to, jak když byl, jak jeli na v Rimro světě, no, jak jeli na té dráze a byl tam průlet Rimrovým životem, zpívalo se. Jestli ještě někdo zmíní Rimráku, zabiju. To zní taky dost divně. No a pak jsem se s ním bavil a říkal, že tam jako občas teda bude, že ještě neví jak často. Ale já si fakt neumím představit, že tam za ním někdo přijde jako v rámci kampaně. Ono to nemusíš být jen ve VR-ku, tam se dá připojit i ve 2D jako to, ale jo. Somnium Space má denně aktivních 1000 až 2000 lidí, jo, co se tam připojí. A většinou jsou to lidi ze zahraničí. Jo. No. Nevím, nejsem si jistý, že se tam jako, že to bude mít jakýkoliv úspěch. Každopádně prostě říkal, že se tam občas také připojí, ty když nemáš doma VR-ko a tak můžeš přijít do té herny, do toho playparku a zadarmo se tam připojit jako a rovnou tam odezdat podpis, aby teda mohl kandidovat. Když jsem se ho jako ptal na nějaký detaily, tak mě přišlo, tak se tvářil jako hrozný fanoušek VR-ka, ale jako vlastně mi přišlo, že o tom nic moc neví. A když jsem se ho ptal, jestli třeba nepřemýšlel, že by byl v Robloxu, to mě přišlo, že ani nevěděl moc, co to je, nebo nevím, ale vykroutil se z toho ve smyslu, že tohle stačí. No. A trošku mi to přijde, že tímhle dostal strašnou publicitu zadarmo, že jo, že udělal takovouhle ptákovinu a že Artur získal pro Somnium Space jako publicitu zadarmo, protože si nejsem jistý, že tam skutečně fakt někdo na tu kampaň bude chodit a tedy. Prostě mi to přijde jako dobrý biznisový spojení dvou zájmových jako skupin, řekněme, subjektů a
Což je fér, což je legit, že? To není nic trestného samozřejmě. Ale jako co se týče samotný té kampaně v tom, to mi přijde jako fakt asi velmi nepravděpodobný, že by to kohokoliv oslovilo. No, no tak můžu nějaký svůj tohle názor? No, já jsem tě nechtěl no, můžeš, no. Kromě teda ty nechutné přehlídky, co se umlouvám. Ano. Ještě jednou. Tak... No ale ještě, počkej, ještě než to. Jen bych ještě dodal, že tam byli hodně jako novináři z různých mainstreamových médií typu prostě televize Nová, víš, a tak. A tam, jednak tam všichni na místě jsem viděl, jak na notebookích googlí, co to je Somnium Space. A že jim vyjíždělo hodně mojich materiálů z Google. A ty hnedka, to je copyright, z toho nemůžete čerpat. Jo. Ale přišlo mi, že všichni z toho mají maximální prdel. A prdel z toho měli maximální i, když se zkoukali lidi, když to pak vyšlo různě jako na Twitterech, v diskuzích. Jo. Na sociálních sítích prostě. A stejnou prdel, jako mají z Janečka, jako už obecně všichni. Mně přijde, že on týma svýma krokama, který on dělá v rámci té kampaně, nekampaně, typu, že leze na Sněžku, nahoře bez a že se nechá mlátit do břišních svalů, takovýhle, na něm je vidět, že nemá moc tu social, jako social skills ve smyslu, že je to takový ten, Míša říká, že by ho strašně chtěla za prezidenta, protože ona miluje podivíny, jo. Že, protože on jednou někde říkal, že taky třeba, že se rozhodl kandidovat, protože mu to vyšlo, že si to matematicky spočítal, že by mu to mohlo vyjít. A to se Míše hrozně líbilo, že jo. Takovýhle prostě... Na něm je fakt vidět, že on je občas úplně mimo, co se týče toho, co lidem přijde normální a schudný a co přijde normální jemu. Jo? Jo. A bohužel je jakoby vybraný už jako hrozná karikatura a myslím si, že u mainstream lidí to ještě víc jako tímhle umocnil. Jo? Z toho, co jsem pozoroval jednak na místě a pak, co se rozjelo za ty různý výsměchy, hromada lidí, jako viděl jsem, že o tom politický komentátoři psali o najednou o metaverzu, tak když jsem si to četl, tak tam jsem zase poznal, že oni zase taky ví prd teda, jo. Ale obecně ten Janečkův obraz je, že je to prostě podivín a všichni se mu spíš jako tak pošklebujou. No. Já si jako, co se týče toho, tady toho Mecheche, řekněme tomu tak, tak ano. Jsem jako spíš víceméně přesvědčen o tom, že to bylo hlavně o zbuzení pozornosti. Určitě, a no. Že mě to nějak jako nevzrušuje, nebo že bych si připadal tím nějak jako, si o něm myslel něco špatného. A k tomu právě já chci něco jako říct i politicky vázaného, jo, vzhledem k Janečkovi. Já si myslím, že celá ta jako člověk jako on a jeho hovoření, tak a teď nechci nikoho urazit, že se na nás dívá, jo, ale je to prostě házení perle sviním, protože Janeček jakožto člověk je prostě velmi inteligentní matematik a schopný biznismen a neposkvrněný člověk v podstatě, jo. Nebo, no to určitě. Jo, nechci to zase přeháním, že ono vždycky se na každého najde něco prostě podivného, ale je to prostě čistá duše, jo, v těchto extrémních dobách. A přijde mi směšný a jako vlastně na hlavu postavený to, že se tady debatuje o tom, jak je to Šašek a jakože je špatný člověk. A to... na druhé straně se jako propaguje někde buď to Babiš nebo Středula a lidi jako z minulosti do komunismu a jako nějakýma vazbama na různé struktury, což Janeček dost pravděpodobně nemá. A neví se o ničem, no. No a prostě já tady ty autáky taky jako miluju, protože to jsou jediný lidi, kteří přináší něco nového, co vždycky mají v tom systému, jejich přemýšlení je prostě nějaká anomálie, která někam vystřelí a to je to, co jako posouvá tu společnost, jo. Což tady ty standardní politici většinou nemají, nebo
zvláště do té extrémní době potřebuješ mít něco možná trošku jiného než mluvící hlavu, která... Jo? Já teď rychlou vsuvku, bavil jsem se s Arturem, byl jsem s ním teď i na obědě, ještě předtím. A on právě Janečka podporuje a já jsem se ptal, jako proč. A on říkal, že mimo jiný tam říkal, že se mu líbí, že jako jediný říká, co si skutečně myslí. A taky se mi líbilo, Janeček někde vysvětloval, když se o něj doptal, proč děláte ty divný PR kroky, typu, že lezete na Sněžku nahatej prostě, jo? Nebo ta, on říkal, no moje PR oddělení mi to vždycky zakazuje, ať to kýhle věci nedělám, že to bude působit divně, ale já si nemůžu pomoct. Prostě. Takový prostě jsem, já je vůbec neposlouchám. Jo, no. Něco jak Ivo prostě. Jo, jo. No. A jako i z těch jeho proklamací i různě co kde povídal, tak prostě bych řekl, že je dost ne, že by byl anti-establishment v tom smyslu nějaký struktury, ale anti-establishment ve smyslu, aby ta struktura byla příliš mocná. Hmm. Že, je jako, že má docela výrazný jako pushback na to, aby ty státní orgány měly nějakou velkou moc, jo? Což je další věc, co se mi teda líbí. A obecně jeho to povídání ohledně vnímání jako úpadku nějakých nebo devastace jako lidských hodnot obecně, který já třeba taky vnímám, že vlastně morálka se stává jako cynismem, nebo jo, vlastně je to takový všechno převrácený, jako ztráta důvěry, apatie, demoralizace a všechno tohle si myslím, jako že v tom jako mezi lidma putuje velmi a to si nemyslím jako jenom mezi českýma, ale konkrétně mezi jako společnost má, že je to jako problém, který by se měl začít těžce řešit, jinak to fakt povede k velkému průseru, jo, dlouhodobě. A připadá mi, že je jediný člověk, který tohle zmiňuje, protože ostatní samozřejmě ve svých strukturách nemůžou úplně působit paniku. No, tak to je, ano, jasně, no. A proto já ho mám jako rád a vlastně bych byl i rád, kdyby to vyhrál, teda zcela upřímně. Jako, i kdyby se řekl, že ho prostě nějak nepodporuje někdo, tak myslím si, že neexistuje někdo, kdo by mohl říct, že kdyby Janeček vyhrál, že by to byla katastrofa, nebo že by to byl průser. No zvlášť těch kandidátů tam jako nechápu. No jasně, no. A je to... Ale jenže právě, to je ta druhá věc, jestli skutečně ty jeho... Různý PR jako, já nevím, možná to jsou přišlapy, nebo se ukáže, že naopak, že je to genialita, jo? Že to cringe přijde jen někomu. No, co jsem to chtěl říct. No, jestli to prostě bude fungovat, ta jeho přístup ke kampani, no, takovejhle, výstřední a tak, no. No, a je na tom jako směšný hrozně, že on je takovej i, nebo dost často se to vytahuje, že aha, to je náš jako ezomuž, nebo takový ty keci. Jasně. A já jsem z toho vždycky úplně otrávený, jak směl, protože všechno, co prostě v životě tady používáme, tak 99,99% lidí z toho vynalezlo úplný hovno. A jenom prostě tady ty autáci dali tyhle společnosti to, kde jsme. A teď prostě si z takových lidí děláme prdel. Já říkám, že Janeček... A tak to je jako klasika, to je přeci i od... Já to mnohem herší to je třeba na základce. Já to chápu, ale já se snažím promluvit v tom, že jako aspoň jeden hlas veřejný, byť ne nějak jako velký, tak jako dát si na to pozor a nepodléhat té kampani toho zesměšňování, nebo... No to určitě ne, no. Právě pro... No přesně. My to prostě... Ale máš pravdu s tím, že jako historicky je to docela normální věc, bohužel. A jo, poslední, co jsem k tomu chtěl dodat, že... Největší a ještě největší jako držky umí být děti, že jo? Na lidi, kteří jsou jiný, že jo? Na jiný děti, prostě, kteří jsou jiný. Jo. To ještě my tak už jako třeba takhle teď dospělí lidi si z něj třeba dělají prdel, tak už jako sarkazmus, víš co, jen takový haha, hihi, ale třeba na základce, když je někdo divný auták a nerd, tak to je... To může být hodně nepříjemný život pro něj. Jako, jo, jo. No tam, ale ono i s těmi dětma to připomíná takový ty, že vždycky se napíše o něm nějaký článek tohohle typu
a prostě nějaký vocas, který píše o bulvárku, tak se tam vyblije svůj jako Ezo debílek, jo, přitom jo. Tenhle debílek by jako tě úplně vymazal prostě z planety, stačí by se jenom jako zvážit intelekt a končíš. Mm. A jako je to emocionální, který společnost tomu jako bohužel podléhá a jako jasně, nechtěl bych úplnýho auťáka, jo, typicky toho, já teďka se vždycky zapomenu jméno, ale toho, co vyřešil Poincarého domněnku. Jasný, no. Jak žil úplně doma, nikam nevycházel a byl úplně jako zhuntovaný, tak jasně, to už je jako příliš na tom spektru, jo, řekněme. Ale Janeček bych řekl, že ještě v té reprezentativní formě a docela na píku, jo. Hmm. No tak to bylo tak všechno, jako vím, že to teďka bylo zbytečně možná vážný, ale já jsem z toho takový rozmrzelý, jo. Že chudák prostě, že si z něj tady dělají srandu lidi, který jako vůbec na ní nechápu, o čem mluví v podstatě. Jasně, no. Je to Clown World. Dále ještě mě tam zaujalo, přiletem ho tam podpořit jistý muž z New Yorku. Ano. Byl to Isaac Gindy, je to asi 72 let mladý podnikatel v realitách, vlastní hromadu objektů, zejména na Manhattanu. Je to Isaac Gindy, takže to určitě je prostě žít. To je v pořádku. Největší klišé na světě zase prostě. Žít co vlastní půlku Manhattanu prostě. To je... Tak bylo vždycky, jo. No. A vlastní, spolu vlastní firmu Century 21. No a teďka vybudoval další firmu ISG, skrze kterou investuje právě v Somnium Space, do virtuálních pozemků. A má staví podle toho nějaký obchodní model svůj, staví tam prostě s profi nějakýma architektama, tam budujou v tom Unity SDK, Somnium Unity SDK, nebo jak se jmenuje, prostě různý atrakce a kokotiny, tak to mě zaujalo, že tam takový týpek byl. A říkal mi, že, a i to myslím říkal veřejně, že ve VR-ku několik hodin denně, no. To je hustý. Takový nadšenec, no. Jo, no. A taky právě zmiňoval, že to miluje, protože tyhle ty světy jsou, že ti tam nemůže vláda, protože to je Somnium Space na blockchainu, že jo. A nějakým způsobem tam můžeš být, kým chceš, je to jako svobodný svět pro něj. A tím já se chci dostat ještě k jedné takové doplňující věci. Artur, který ten Somnium Space provozuje, tak teď spustil novou věc. Jmenuje se to authenticity.io. Dáme odkaz. No, a co to je? Je to nová sociální síť, která je teda made in Prague, ale je globální. Spustil to teda Artur. Je to sociální síť postavená taky na blockchainu, takže vlastně decentralizovaná síť. Pointa je, že příspěvek, takhle, ty si tam claimneš identitu, že jo, nějaký ten nickname se zavináčem, na základě jako tvý kryptopeněženky a pak tam můžeš začít působit, jo. Ty příspěvky, který tam píšeš, podobně jak na Twitter třeba, tak se normálně zaznamenávají do blockchainu. Tím pádem tam už jsou. A celý to je teda postavený takhle, takže ti nikdo nemůže zakazovat, nikdo ti nemůže mazat příspěvky a tak. Teď si ho představ, že ta sociální síť je jako backend, teda ten blockchain je v podstatě backend, že jo? A to authenticity nad tím je teď současný jediný frontend. Takže ty můžeš samozřejmě na tom frontendu říct, všechno je na blockchainu dole, ale my tady samozřejmě můžeme dát filtr, že nepovolíme jako dětský porno zobrazovat. Mm. Jo? Byť na tom blockchainu být může. Tím pádem, i kdyby ti smazali authenticity, zakázala vláda, smazali to cokoliv, tak ten blockchain tam furt je. A může to jiná frontendová apka ty data vytáhnout a pokračovat. Můžou vznikat takové forky, až to, no, takhle. To je vlastně ten základní princip. A druhý takový důležitý jako princip, je to postavené na tokenomice, jako na tokenech, jo.
ty můžeš skrz aktivitu získat tokeny, za který v budoucnu třeba budeš si moc transparentně, protože zas na blockchainu koupit třeba reklamu zaplatit. Jo? Nebo budou důležitý pro to DAO řízení, princip DAO. Že ty prostě aj takhle můžeš validovat uživatele, že ty třeba ty, co jedou dobrý v obsah, tak budou dostávat od lidí víc jako props a tím pádem bude jasný, že ten obsah třeba má hodnotu. Jo? No, ten počet tokenů, ty tokeny se budou nějaké těžit skrz tu aktivitu. Konečný počet tokenů je 1 miliarda. A lidé budou vlastnit, teda ty uživatelé budou vlastnit 98,5% tokenů a ten zbytek, to procento a půl, bude vlastnit ta firma Authenticity, aby měla nějaký provozní kapitál a tak. A to, co získá třeba navíc, tak bude zase vracet do té sítě, aby to se to tam točilo. Celý ten princip je popsaný ve white paperu, který taky dáme odkaz, takže si to můžete nastudovat. Když jsem se bavil s Arturem právě, tak jsem se optal, co k tomu jako vedlo, víš, něco takového rozjet. A on mě říkal, že z jeho pohledu největšíma problémama sociálních sítí jsou dneska cenzura, nemožnost kontroly nad tím vlastním obsahem a špatné možnosti monetizace. A to chce údajně tým vyřešit. Promítá se do toho jeho světonázor, který asi bude docela podobný minimálně části jako našich posluchačů a tak. On třeba jedna z věcí, že tak právě podporuje Janečka, pro to, co jsem říkal. Nelíbí se mu cenzurní zásahy na sociálních sítích a vymazávání všeho možného obecně. Je třeba proti tomu blokaci Trumpa na Twitteru a tak. V kryptu nevidí nástroj pro spekulaci, ale něco jako legit business, protože na to v tom podniká. A zároveň jako možnost svobody a nějaký finanční směny bez nějakých prostě zbytečných zásahů. A pak on má ještě, obecně je hodně takovej do té kryptokomunity, toho jejich vidění světa, toho decentralizovaného, víc libertariánského než víc středovýho, řekněme. Třeba jsme se hodně bavili o jeho minulosti, teďka spolu naposledy, kdy on do roku 2001 vyrůstal na Ukrajině, na východě Ukrajiny, rodinu má namixovanou z Ukrajinců, Rusů a Bělorusů. Zažíval na Ukrajině plánovaný energetický blackouty, prostě vyply město, takže jako byl dost... Říkal mi, že si moc neumíme tady v Evropě představit, co to fakt blackout je a že se týhle jako věc bere dost vážně v současné situaci, že když si musíš psat domácí úkoly po tmě a tak. Ale on už hrozně dlouho, od toho roku 2001 už jako žije tady nebo v Německu, ale teď už hlavně tady, no jenom tady. A jako i když je třeba z Ukrajiny a tak, tak třeba jeho názor je, že na ekonomické sankce na Rusko kvůli té invazi vůbec nejsou efektivní, že jako s nima nesouhlasí a že by se s Rusama prostě mělo mluvit a vyjednávat. Jo. No takže takhle on vidí ten svět jako v kostce a proto rozjíždí tuhle tu síť. Jeden z důvodů. Jo. No a jen to vlastně koresponduje s tím, jak on staví celý ten Somniuspace, taky decentralizovaně a on už kolikrát mě říkal a veřejně to prohlásil, že nesmí Zuckerberg ten získat zase nějakou dominantní sílu v metaverzu, protože to zase bude centralizovaný, zase bude sbírat data atd. A on že to chce decentralizovaný. Proto investuje třeba i do Brilli Links, což jsou francouzský VR brýle, který budou úplně open. Do toho investoval. Vyvíjí tady v Holešovicích z VR Engineers otevřený headset, dělá decentralizovaný metaverse a bratři Winklevossové
do něj investovali, do Somnium Space, to jsou ty, co zažalovali Zuckerberga, že jim ukradl Facebook. No, takže on jako fakt je takový, řekněme, antisystémový v tomhle, a ten blockchain a tyhle věci jsou pro něj ten tool. Takže to vlastně se projíná i teď, že podporuje Janečka, vlastně se celý takhle jako spojuje, zmiňoval, když jsme se bavili na obědě, který nám přivezl robot, ten oběd. V Paládiu dole je nějaká restaurace, kde už ti salát a tak, no je přivez robot. Takže nám, tak, no a tam jsme se bavili takhle o různých věcech a právě zmiňoval třeba i to, že se stačí podívat lidi jako Assange a další, co museli všecko podstoupit, aby mohli ty data, které oni zveřejňují, někde být vůbec hostovaný. No v podstatě museli chcípnout. No, v podstatě jo. Kde všude museli mít ty servery, mimo nějaký jurisdikce a všechno. Takže tohle on všechno jako vnímá jako to, proč se mu líbí tyhle ty decentralizované věcičky. Tady jenom, já se omlouvám za vstup, ale obecně jako WikiLeaks nebo to, co Assange jako dělal a docílil, to je brutální věc, která mám taky pocit, je jako v mainstreamu neuvěřitelně potlačovaná, jako vůbec vyzdvihnout to, co on dokázal a to, jaký dokázal tam data dostat. No to jo. Protože to je něco, je jako, když tak si o tom něco dohledejte, možná to někdy dáme téma, ale jako to je velká věc, to není žádný jako prostě schizo odsaz, který tam postoval nějaký. Jako boží je i ten film, jak ho hrál Cumberbatch. To je taky dobrý film. O Assangeovi. A jsou o něm dobrý knížky. To jsem ani neviděl, ale to na tom nic nemění. No, jako. Jasně. No, ale vlastně to už jsem asi jakoby v podstatě skončil tady to. No. Authenticity si můžete vyzkoušet, zatím je to uzavřený, zkuste se přihlásit. A myslím, v listopadu se má spustit open beta. Tady je asi důležitý zmínit, že těch pokusů o decentralizovaný sociální sítí samozřejmě už je víc. Takže to nic nezaručuje. Já jsem se bavil na téma authenticity s různýma kryptolidma a s ekonomama. No, mnohé z nich asi každý zná, ale já jsem jim slíbil, že nikdy nebudu citovat, že mi zatím nechtějí dát nic na záznam, protože je to projekt na začátku a jako nebudou tady věštit z křišťálový koule, jak to dopadne. Spíš jsem si od nich nechával ještě z jejich pohledu analyzovat ten white paper, jestli jim to přijde legit, všecko a tak. No a říkali mi, hodně lidí mi právě říkalo, že jako legit to je, co se týče technických věcí a těch tokenů a tak, že to jim nepřijde, že by to byl nějaký scam nebo tak, ale že sami moc nevěří tomu, že se dokonale sociální síť může uchytit z toho pohledu, že prostě o to lidi jako masově nemají zájem o takovýhle věci. Jo. Oni sice můžou říkat, všichni nás sedujou, ale pak si loknou piva a to je všechno, co s tím udělají. A Artur vlastně říkal, že sám říkal, že vlastně v první fázi míří na to kryptokomunitu, která tohle bere vážně, ty soukromí a tyhle věci, což dneska můžou být stovky tisíc až miliony lidí, řekněme, celá ta komunita. Mm. Celkovýho. No. Jo, já mu to taky přeju, bude to těžký boj, ten síťový efekt jako ohendlovat dobře a jak jsi říkal, i těch konkurenčních nástrojů a Twitter-like sítí decentralizovaných je taky mnoho, takže podařilo. No, jako co Artur umí, tak se ukazuje, že je to dobrý businessman, salesman a marketák. I to Somnium Space mu valí, dokáže to živit tak 20 lidí, co má tady v Praze a po světě. Takže možný je všechno, že se mu to třeba nějak rozjede. Jo, jo. Přejeme hodně štěstí. Držíme palečky. A vyzkoušejte. Vsuvku rychlou dám, kterou jsem chtěl dát na úvod a zapomněl jsem to. Ale bude se dotýkat Huawei, jo? Velmi rychle. A zase tady Huawei v Česku za rok 2021, za loňský rok, klesly tržby skoro o 3 miliardy, z 6 miliard na 3,4 miliardy korun. I klesl zisk, ale ten je u těch českých
filiálek v podstatě jedno. To je, co se hraje na to, že zaplatíš tady ty, tu nájem a lidi, že jo, ten zisk jako reálně se posílá jinam. Ale skoro o 3 miliardy klesl tržby, což je fakt masakr. Hmm. Se zmenšil na polovinu v podstatě. Projevují si ty sankce a zákazy. No. Brutálně ty mobily propad, to má na to vliv a potom ztrácí prostě velký, nebo přichází o možný zákazníky. Víš ten Cetin, co přišel na Ericsson. Z minule jsem tady zmiňoval, že Ericsson to naopak vystřelilo loni nad miliardu. Výrazný nárůst tržeb tím, že získali Cetin místo Huawei. No takže Huawei jako budou mít co dělat asi, no. Hmm. Poslali, měli nerozdělený zisk za několik korun na českým účtu do těch poboček, protože ho nepotřebovali. Přes 400 milionů, tak ten poslali matce, si mobilizuje hotovost. Huawei jsme zmiňovali stokrát, co se snaží s tím dělat, zkouší nový biznisy a tak. Ale 3 miliardy, to jsem teda nečekal. Jsem čekal třeba miliardu, že přijdou o miliardu. To hodně, no. A líknul interní dopis pan Ren, zakladatel Huawei, posílal interní dopis zaměstnancům nedávno, že jako globální, to se týká jako globálního Huawei, že musí teď podporovat cash flow a ziskovost a nehnat biznisy, které teď nevydělávají prachy a spad do toho prachy, protože asi to teď je fakt složitý. No. Byť je to samozřejmě furt mnoha miliardová firma v dolarech, se bavíme spíš jako o 100 miliardě, 100 miliard ročně, nebo něco takového, ale určitě ty dopady jsou brutální. Tak. Ještě máme dvě takové střední jakoby, témata. Teďka vemem ty Adamovo. To budeš teda spojovat, ne? Ty dvě asi nějak. No, já to možná jak trošku zkrátím, ať to. Jak chceš. První je game emulation, emulace her přes neuronové sítě. Ano. Je to takový krásný projektík, který se snaží udělat hratelný Pokémon, takový ten old school, jak to vidíš ze zvrchu, jak chodíš potom a máš tam ty lesy a cestičky, ano, jo, takový ano, to. A aby to vypadalo a cítilo jako v podstatě ta původní hra, ale s tím rozdílem, že tam není jako napsaná ani čárka kódu. Že naučíš v podstatě neuronku, aby se chovala tak v rámci inputů, jakožto šipek dopředu, dozadu, doleva, doprava a třeba útoku, aby ti vykreslovala ten svět kolem tebe. No. Což je docela zajímavý a už je takových víc projektů, který se o to pokusili. Tohle to dokonce běží v browseru, takže si to pak můžete vyzkoušet. Je to fakt zajímavý. Já potom řeknu, jaký to má limitace a proč. Ale v podstatě teda jako uvidíte u toho velmi jasně, že to jenom mimikuje tu samotnou jako videohru. Jo? Ten princip, já už jsem na to trochu jako narazil, ale ten princip je úplně jako jednoduchý. Ty v podstatě jenom převádíš několik inputů a teď si budeme bavit o těch šipkách a útoku třeba na to, že chceš z toho vydolovat jeden video frame. Jo? To je vlastně celý. Ty potřebuješ jenom tohle to, plus ale ještě tam je důležitý, aby to dávalo nějaký smysl, takže se zpětnovazebně forwarduje ten frame, který byl zrovna vygenerovaný, protože tím jenom tak dostaneš ten kontext. Jo? To je vlastně tvoje memory, řekněme, velmi krátkodobá. Jo? Kdybys byl jako člověk a budeš chodit lesem, tak no, taky no. Potřebuješ mít udržování nějaký nějakou zpětnou vazbou nějakých posledních třeba aspoň pár minut pro navigaci. Takže to se taky k tomu ještě potom dostanu, jak vlastně ta memory tam fungovala, jestli to úplně bylo dobrý nebo jako dostatečně vymakaný. A teda výsledkem toho, když to zahrajete, tak to vypadá, jak kdyby to generoval ten engine na
na LSDčku nebo nějaký takovýhle droze. Je to fakt docela pěkný. No. Ten autor natočil tak, že vlastně sebral několik let's playů a to byla jeho jako training dataset. Samozřejmě tam je trošku problém, že abyste to trénovali, tak potřebujete i ty inputy k tomu. Že jo? Takže ty vlastně vezmeš, ty v jednom frameu uděláš nějaký input a to má ten důsledek, že další frame vypadá takhle. Že jo? A na tom se ta síť učí a zpětnovazebně posíláš zpátky nějakou tu memory. A problém trošku je, nebo voset byl, že prostě on musel samozřejmě to labelování udělat ručně, jo. Takže jako na nějakých desítkách gameplayů jako říkat tady zmáčkne šipku dopředu dozadu, jo, nebo tak to docela musel být asi očistec, jo. A tu síť, kterou on navrhnul, tak, nebo tu strukturu, tak tam bylo zhruba 300 000 parametrů k naučení, což není zase tak jako velká síť už v těchto dobách a třeba to samotné zpracování ty paměti tam jako není nějaký extrémně dlouhodobý. Já se potom k tomu dostanu. Co to vlastně znamená, co to dělá, jo? A ta metoda toho učení jako byla úplně klasická, prostě minimalizace chyb. A prostě narazil na plno problémů, který vlastně i dávají smysl, jo? Že ta síť je poměrně malá, protože, jak jsem říkal, chce to nechat běžet v browseru. Takže to nemůže podchytit veškerý stavy, který by si spřál. Jo? Nemá to dostatečné množství jako informace, protože to nemá za stolik dat z těch let's playů, které by bylo ideální, že mít záznam prostě tisíce hodin člověka, co to hraje, s jeho inputama. A ne, že si tam budeš něco jako, domýšlet. Jo? A tohle ale všechno dohromady a fakt jako to vypadá dobře, ale jak říkám, největší problém je s tou pamětí a s tím kontextem, protože dost často, když potom někam jdete, tak i z toho naučení, že jo, je jasný, že když máš krátkodobou paměť, tak to, že pokračuje nějaká cesta, chvilku, tak znamená, že bude pokračovat nekonečná, takže pak se dostanete do takových těch bizárků toho typu, že tak tu cestu natáhnete, teď je před celou obrazovku a teď tady jako patník a pak zbytek je vidět jenom nad tím, zbytek té cesty, to může být třeba já nevím, nějaký dlaždice, jo. No a když se začneš pohybovat nahoru po té obrazovce, tak je jasný, že jakož to opět nemá tu velkou paměť, tak to začne renderovat dlaždice až do nekonečna, takže ty vlastně jsi potom jenom na dlaždicích, jo. Takže jsou tam jistý jako degenerace, až bych řekl, stavy, kde to umře, to generování, ale občas to funguje docela pěkně. Jo. A když těma stromama, oni si jako různě vlní. A je to fakt jako hrozně pěkný takový projektík a myslím si, že kdyby se s tímhle jako bylo expouzováno víc mladých lidí, tak je to hrozně zaujímé a budou si to chtít sami napsat. Jo. A to zamyšlení, které on tam i dost často měl, nebo jako na něj poukazoval hlavně, tak bylo ohledně toho, že by podobný princip měl být čím dál víc aplikovaný. Že z jasné definice inputu a outputu bys měl být schopný jako vygenerovat nějakou dostatečně dobře mečující neural network, která docela dobře popisuje to chování. Jo. Podobně. A nemusí být jenom hra, že jo, může to být i chování jako prostě termostatu, nebo jo, jasně, máme teorie řízení, máme prostě vymakanou jako, bych řekl, prediktivní jako teorie, která jako dokáže stabilizovat různý systémy. Byť není to vždycky jako možný, ale většinou jako to umíme si s tím nějak poradit. A tohle je to trošku ten jiný přístup. A je to to samé, když jsme se bavili třeba o tom v tom machine learningu ohledně třeba té fyziky. Že? Jak už prostě, aby ten pláž se pohyboval tak, jak se má pohybovat a nepůsobilo to jako uncanny valley, ale bylo to pěkný. Tak to je v podstatě to samé, akorát, že nerenderuješ framey hry, ale renderuješ to, jak ti vole kabát, jo.
Takže to je spíš další ukázka jako aplikace prostě tady toho principu na jiné možnosti. No. A s tím právě mám spojený jako to navazující prostě menší téma, ve kterém taky probíhá výzkum už jako bych řekl pár let, ale ještě to není úplně dokonalý. A to je právě program Synthesis, což je syntéza prostě programů, která ona vznikla už jako hodně dávno, ale ten orgazmus, který jako ty lidi měli, tak byla v podstatě představa, že já řeknu programu, hele, já chci, abys mi udělal tohle a prostě už to sám naprogramuju, jo? Mě už to jako nezajímá, já už to nechci implementační detaily znát. Což začíná vlastně v kontextu minulých 10 let nebo 15 velmi připomínat to, kam se posouvá vývoj jako deep learningu, že jo? Protože ten v podstatě taky dělá tohle, i to generování toho AI tohle dělá, i to generování jako textu tohle víceméně dělá, jo? Že my už chceme jenom něco vys ten text prompt a dostaneme z toho prostě něco brutálního. Jo. A tam je dobrý si dát možná ještě nějaké porovnání, že v rámci té syntézy, tak můžeš mít jako několik typů, jak tomu programu říct, co má dělat. Jo? Můžeš mít nějaký explicitní matematický, respektive logický formule, jo? Jakože pro všechny x a y udělej x plus y. Jo? Tak to je prostě jasný a ten program si s tím nějak poradí a je to docela dobře uchopitelný. Ale pak jsou ještě jiný příklady typu, jakože můžeš dát jenom třeba seznam příkladů jako input-output a on už si z toho extrahuje tu informaci, co s tím má dělat. Jo? Mm. A, takže jako je k tomu více přístupů a teďka to podobenství ještě bych možná trošku víc jako zmínil v rámci program synthesis a machine learningu. Jo? U té syntézy máme většinou, jak jsem říkal, třeba pár typů té specifikace, logické formule, příklady, ale můžeme mít i nějaký DSL, jo, speciální pro nějakou doménu, jo, ve který se má pohybovat. A na druhé straně máme, u machine learningu máme prostě dataset, na kterým se učíme. Jo. Obě tyhle věci jsou víceméně úplně to samé. Jo. Pak máme nějaké prohledávání nějakého prostoru. Jo. V rámci té syntézy, tak to prohledávání prostoru nějaká jako kombinatorika a prořezávání nějakých stromů a kombinace různých prostě literárů a obecně nějakých jako formulí a jako je na to miliarda přístupů prostě, jak se to dá dělat. Jo. A na straně neuronek, tak máme nějakou optimalizaci. Myslím, jak jsme třeba se bavili o tom gradient descentu a třeba tomu Adamovi, jo. Opět to zmiňuji, opět. Tak. No a výsledkem teda, že jo, tak je prostě u syntézy, tak je program, který jako uspokojuje nějaký constrainty jasný. Mm-hmm. Případně ty exemply, ono je pak ještě trochu složitější, ale u těch neuronek je to čistě prostě funkce, která minimalizuje ztrátu. Jo. Je to v podstatě úplně to samý, protože i ten vývoj toho, i některých těch částí, který v syntéze se dělají a který jsou, řekněme, nepravděpodobnostní, jak jsou neuronky. Neříkám, že neuronky jsou vždycky pravděpodobnosti, ale když se na to aplikují nějaký třeba evoluční algoritmy v rámci toho descentu, jak jsme se bavili toho Quakea, prostě je tam nějaká jako nahodilost, jo, řekněme, když to ten klasický přístup té syntéze byl dost dlouho, jenom čistě takovej ten opravdu starousedlý, až bych řekl, jako formalismus, prostě tvrdá věda, jo, bez nějakého generování dat. Ale co tady chci říct, to podobenství, tak je, co jsem našel, třeba tak bylo z CGIS, což je Counter Example Guided Inductive Synthesis, a to je velmi jako podobná věc, jak funguje učení neuronek, jo? Že prostě ono ti to
něco vygeneruješ, nějaký postuláty, ty podrobíš nějakým testům, pokud to neprojde, vrácíš to zpátky. Jo? Podobně, jak kdybys, minimalizoval tu chybu jako celý ty sítě. Jo? Ono je to, jako je to úplně jiný princip. Ten formální, tvrdý, představuje nějaký jako jasně daný struktury, které jsou lidi schopní, bych řekl, docela dobře porozumět. A na druhé straně máš nějakou jako eterickou bytost, což může být výsledek nějaký minimalizace, která je těžko uchopitelná, je stvárnitelná v nějakým nerozměrným prostoru, dává nějaký jako smysl, ale těžko je uchopitelná pro lidskou mysl, kdežto a jako je to duální, jak kdybys měl prostě světlo jako částice nebo volno. Teď to přirovnání hodně je takový divoký, jo, tak abyste to nevzali úplně vážně. Ale mohl by to být podobný jako trošičku přístup a mohly by se tam nacházet i nějaký zajímavý spojitosti. Takže si myslím, že jako v budoucnu bude zajímavý hodně sledovat vlastně, jak ta syntéza pokročí, protože už teďka se nějaký ty části začínají právě nahrazovat třeba nějakým deep learningem a právě se ty modely, jako ten robustní a ten minimalizační se začíná i vytvářet jako zároveň, aby se potom víc pochopilo, co to vlastně znamená, jestli tam je nějaká prostě běh, chceme dělat systémama nebo ne. Ale to je poměrně jako složitý, na to prostě se ještě neumí úplně odpovědět. A proto se mi to jako líbí, že se to doplňuje. A v čem se to ještě jako je moc pěkný, tak třeba je, že bych úplně neodepisoval ještě ty starý systémy, nebo takový ty formální jako heavy, je v tom, že prostě že dlouho jsme měli a to se prozkoumali, tak byly prostě trýsat jako trýsat problémy, nebo respektive aby bylo něco, aby byly nějaký formule jako uspokojeny výběrem nějakých proměnných, jo, když to hodně zjednoduším. A to vedle na, ale to bylo prostě, že to bylo jenom, že se jenom kombinovaly nuly a jedničky v nějakých logických výrazech. Ale to vedlo třeba na to, že prostě už nebylo jenom SAT, ale bylo SMTčko, což jako umožňuje do toho přidávat i různý kvantifikátory, reální čísla, integery, ale i třeba listy, takže najednou už to právě obsahuje i programy, jo? Takže ti to dokáže říct, jestli nějaká věc je dosažitelná. Ono se teda používá jako v různých oblastech matematiky. Takže jako vzniká z toho plno zajímavosti i třeba ze tři teorem Prover, prostě ten je taky velmi známý. Ono jich je teda 20-30 jako takových docela známých těch teorem solverů. Ale že každá tady ta část má nějaké jako netriviální postupy dopředu v těch letech, takže je to moc hezký sledovat. Ale jsem zvědavý, jestli přijde i právě ta syntéza toho typu čistě pro nás nedobře interpretovatelná nutně, ale která dělá správné věci. Ono teda tam samozřejmě většinou to dojde k tomu, že pokud se to učí na nějakých datech, tak dojde k extrémnímu přefitování a to, že je nějaký průnik nějakých dvou n-rozměrných křivek na nějaký části subprostoru neznamená, že jako je to všude, jo. Takže se dochází jako k přefitovaným jako nepříjemným řešením, ale to vůbec jako nemusí nutně v mnoha případech vadit, jo. Takže je to docela jako zajímavý téma a kdyby vás to třeba zaujalo aspoň ta dualita z toho, tak si to můžete projít. Najít si nějaký zajímavý odkaz. Já tam něco dám, ale jako prakticky vzato to ještě jako nefunguje, jo? Že by vyloženě ta syntéza se takhle dělala. Třeba i ten Google Copilot se takhle prostě nefunguje interně. Takže to, kdyby se vám to líbilo, tak si určitě něco najděte. A kdybyste o tom třeba měli ještě nějaké zajímavosti, nebo jste o tom něco někdy četli, tak dejte vědět. Ano, všechno tam napište všude. No. Takže to je všechno z těch dvou zdánlivě nespojitých věcí. Dobře. Jo, tak já bych to ještě uzavřel jednou věcí, která je následující. Začnou a začínají a začaly už zdražovat datacentra v Česku. Protože prostě elektřinu budou muset nakupovat drahou i datacentra.
Jsou výjimky, které třeba mají vyjednaný díly ještě na celý příští rok. Třeba v Seznamu mi vlastník Pečínka říkal, že to snad mají nasmluvaný do konce příštího roku, což jsou asi docela, jako mají štěstí, že to ještě tak zvládli. Myslím si, že to tak pořád je, nevím, jestli jim vypověděl třeba dodavatel smlouvu nebo něco, ale to, budou to spíš výjimky, to vypadá. Prostě končí zastropovaný jejich ceny, co měli, a teď se začínají dít věci. Damir Špoljarič, to je šéf VS Hostingu, to je asi největší hosting v Česku. Mají datacentrum tady u Prahy, Server Park. Ten třeba říkal, že cena elektřiny na burze už je tak drahá, že by se nám v datacentru vyplatilo vyrábět 24/7 z diesel a z generátorů. V rámci kontraktu na rok 2023 jsme přibližně na ceně 500 eur za megawatt hodinu. Za 48 měsíců to dělá nárůst skoro o 1000%. Nejenom datacentra v celé Evropě budou mít perný chvíle, řada jejich provozovatelů už začíná mluvit o zdržení v desítkách procent. Což dost je reálný. No. Jsem tady, myslím, jednou zmiňoval TTC, Teleport, ty má dvě datacentra velký v Česku, možná největší hráč tady v tom. Ty už zdražili je o 100%. U starého datacentra to vyrostlo za skoro 12 korun za kilowatt hodinu, u novějšího, který je efektivnější, tak má na 6,3 koruny, ale před zdražením to bylo 2,19 za kilowatt hodinu, takže jako brutální nárůst. Klientům to samozřejmě zdražuje výrazně ten provoz serveru. Master Internet už ohlásil zdražování, Zoner Cloud a budou prostě další a další. Třeba Zoner Cloud uvedl, že situace na energotrzích není dobrá. Z toho důvodu jsme poprvé od svého vzniku v roce 2013 museli provést výraznější úpravu cen. Zatím to udělá jen o 10%, což třeba udělalo i OVH, to je francouzský provozovatel, který je velmi populární v Česku. Ale OVA už řeklo, že 10% zdražuje, ale že mu energie narostly o 40%. Teď je otázka, jak dlouho to budou chtít dotovat nebo si ukrajovat z marže a co budou dělat, až případně se to zdraží zase. Moc bych na to nevsázal, že to budou držet 10% jenom. Některé firmy ještě třeba úplně neví. Já jsem se teď třeba bavil s PPF-kou, respektive s Cetinem, který mají teď 5 korun za kilowatt hodinu, ale to je ještě dobíhající loňská smlouva a nějak se zatím nevyjadřujou k té nový, ale určitě to naroste taky, že jo. Potom, to jsem tady už taky myslím zmínil, že superpočítačový centrum národní v Ostravě, tak jim krachnul dodavatel a provoz toho superpočítačů do roku 2025 se jim prodraží až o 8 milionů eur, což jsou stovky milionů korun. Původně ten provoz měl stát 14 milionů eur, takže jestli to teď bude plus 8 třeba, tak jako taky docela masakr. Měli docela problém schánět ty peníze navíc, protože oni jsou pod ministerstvem školství a vždycky musí někde prostě zažádat, že jo. Jo. Tadle třeba Vedos, taky výrazný jako zdejší hoster a provozovatel datacenter, tak to dám na sdíly, vydali blog, docela dlouhý, je to otevřený dopis vládě, kde mají skoro až apokalyptický vize, jak to bude na hovno celý. Nejen jako co se týče tady oblasti datacenter a telekomunikací a všeho, ale v kontextu celé ekonomiky. Pan Grill se tam fakt docela rozvášnil. On teda málo kdy píše něco takhle public, mně přijde, možná dřív docela víc byl vidět, ale naposledy si vybavuju, oni začali před lety sponzorovat nějaký, teď už nevím, který fotbalový tým, možná i dva v český fotbalový lize. To tam v té době ještě byl Berber a tyhle ty mafoši, který jsou naštěstí pryč. A
upustili od toho nakonec, od toho sponzoringu, když říkali, že dobrá viditelnost v tom je na drezech, v televizích vidět a tak. Že to pro ně mělo přínosy, ale že od toho upustili a taky publikoval takový otevřený dopis tomu českému fotbalu, že to, to jako ne, tohle. Tak jako... Dějou se tam teď už naštěstí progresy v tomto ohledu. No, v tým. No takže pan Grill vždycky, když se rozčílí na něco takhle, tak publikuje. Takže to určitě nazdílíme, na to se mrkněte, je to docela... Uvidíte, jestli se budete stotožňovat s takovým doomsayerstvím, jo, co tam říká. A teda k tomu je jedinou poznámku, že to byl právě jeden z mnoha důvodů, proč se vždycky narážel na to, na pletení svetru a podobné keci, protože prostě to není o tom plést si svetry, ale o tady těch průserech, o kterých on tam přesně no. psal a jako nebude to podle mě dobrý, no. Taky no. si z toho nejsem úplně jako v pohodě, ale no. tak... Ano, ano. No, přečtěte si to, je to zajímavý, no. A dále tyhle ty energetické věci můžou mít další dopady, protože třeba Asociace provozovatelů mobilních sítí, co sdružuje O2, T-Mobile a Vodafone samozřejmě, jako vlivná lobbystická skupina oligopolů telekomunikačního. Nechutné. Tak vydali otevřený dopis taky v podstatě vládě, kde žádají o to, aby byli zahrnutí do krizových scénářů v případě zásobování energiema. No, a to už je blbý, no. Tady jako je skutečně spíš zarážející to, že to není automatický. Jo? Protože samozřejmě telekomunikační infrastruktura je součástí kritické infrastruktury státu a je na ní kladen čím dál větší důraz regulační. To, že jsi součást kritické infrastruktury, znamená hromadu věcí. Mimo jiné tě začíná čím dál víc prudit ten NUKIP. Odendejte Huawei, toto dělejte, dáme to. To je jedna věc. A pak druhá věc, že prostě musí zajišťovat dostupnost té služby ze zákona. Jo? No. A co jsem se tak bavil s operátorama ještě dřív před tím, než tohle vydali, tak skutečně jsou nervózní a popisují mi, že se k ním stát chová v podstatě jako macecha nějaká. Jo? Že sice jako je potřebuje, chce, ale jako v podstatě na ně tady v tom ohledu kašle. Já bych tady možná ocitoval Jana Cloudu, což je vice president Vodafonu pro právo, řízení rizik a korporátní bezpečnost. Jeden z těch nejvíc v Česku postavených manažerů. Pokud přijdeme o elektřinu, budeme schopni takovou službu poskytovat jen do určité míry. Datová centra zálohujeme bateriemi a diesel generátory. Zbytek sítě, kam spadá přes 5000 vysílačů, máme zálohovaný bateriemi, ale naftu a generátory ho zálohovat ve všech vysílačích není možné, což je docela logický. Potřebujeme, aby stát pomohl zvyšovat odolnost infrastruktury, aby s námi spolupracoval při řešení krizových stavů, což se podle něj vůbec neděje v tomhle ohledu. Stát nemá celkový plán krizové připravenosti. Blackout se může stát i bez války na Ukrajině a není pouze teoretický. Není to otázka, jestli, ale kdy. Také v loňském roce jsme podle odborníků z energetiky byli blízko blackoutu i v Česku, a to kvůli nestabilitě evropské elektrizační soustavy. Tohle je třeba, co mi řekl vice president Vodafonu k tomuhle. A skutečně tohle může být docela zásadní problém. Já jsem teďka byl shodou okolností i v datacentru Cetinu/O2 na Stodůlkách, kde se ukazuje, jak je to fakt kritický, protože teďka tady nedávno měl blackout kus Prahy, jak najednou vypadly tramvaje, metro přestalo jezdit, všechno. A jednostek, nebo ten provoz Cetinu/O2, což je velká část českého internetu a telekom, to, že si zavoláš někam, tak musel to datacentrum převzít provoz normálně diesely
diesely a baterky. To neběželo na nic jiného. A ty, když máš jako naplněný nádrže naftou na ty diesel generátory, jo, tak to není třeba víc než 24 hodin ti to neutáhne. Tobě vypadne elektřina, zapnou se baterky, UPSky baterky, který to drží třeba do 10 minut, to zvládnou držet při plný zátěži datacentra, to jsou, a to jsou místnosti plný baterek, jo, třeba, to není jedna, no, jasně, no. Jedna baterka z Tesly, jo. To, když všechno funguje ještě, jo. Master internet blackout a den nemohli nastartovat datacentrum, pak už se to posralo. 10 minut to udrží baterky, ten chod, a pak to musí převzít ty diesely. Teďka, jak se začala válka, energetický průsery, tak vím o tom, že třeba vodáč a další najednou začali doplňovat naftu, protože v těch diesel nádržích měli neplný nádrže. Takže Čepro muselo začít rozvážet víc nafty. Prej to do druhého dne vždycky dodali, což jako jde. Tam právě jim jde asi o to, že když telko řekne vládě, ty vole, v blackout, potřebujeme za 10 hodin prostě jako dodávku od Čepra, aby se to skutečně stalo a nevozili to do Babišový pekárny, víš co? Jo, jo. Což jako se klidně může stát. Když nemáš ten plán krizové připravenosti, co se má dělat, kam se má vozit, jo, jo. Jo, tyhle věci. Jinak ty diesely, ono to taky teda není 100% spolehlivý. Vy jste ten master internet, jo. A třeba Cetin a je další třeba každý měsíc pouští diesely, aby jako to testovali, jestli to valí, jo. Samozřejmě ty energetické nějaký mixy jsou různě nastavený. Třeba když budu konkrétní u toho Cetinu, tak to ve 100 důlkách mají aktuálně čtyři elektrorozvodny, další je v přípravě. Každá z nich má transformátor na 1,6 MW, jednu MW v záložních bateriích a UPS, a pak tam jsou ty motorgenerátory naftový, který vydrží těch 24 hodin v ideálním případě. Každý datový sál, kterých tam je 8, je napájený ze dvou rozvodem. Při PUE datacentra je to PUE 1,3. No a takže tady jako by to opravdu chtělo, aby ten stát k tomu přistupoval nějak zodpovědně. Já vím, že dlouhodobě to telko je pro něj takový celý to IT, prostě ten stát neumí, nechápe ho a podle mě hodně politiků a tak věří tomu, že se internet zhmotňuje ve vzduchu jen tak. Je to jak z toho? To IT crowdu. Ano, jak tam je to tlačítko na internet. A jak to spadne na zem, až tam začnou píchat spolu. Konec světa. Ano, ano. Jinak ještě, když už jsem u toho datacentra, to je zajímavé, Barek, tam ty jdeš, mají vylezeš třeba na Hůrce nebo v Lužinách z metra a tam je to obří sídliště, že jo? Který mě hrozně fascinuje, celý ty Lužiny, Hůrka, Nový Butovice, obří komplex. To mě teda nefascinuje, ale... Spojený tím metrem, kde to je jedna z mála míst v Praze, kde metro jede tou tubou venku, že vidíš ven, tam to sídliště, ten park, že jo? No a tam vylezeš, projdeš se právě parkem paneláky, jdeš parkem a tam jsou další byty, bytovky a tam je najednou datacentrum, všude kamerky. Já jsem se tam objednával snad rok, když mě tam domluvili, že tam můžu jít. Musíš dát v občanku, musíš si naskenovat krevní řečiště, všechno. Jo, je tam jako zapeklitej vstup. A je to barák, kam Cetin a O2, to je prostě PPFka, přestěhovali všechno, co bylo na Žižkově v Mordoru, v té ústřední telekomunikační budově, která se bude bourat a tam budou byty. Jo. To všechno se jim tam podařilo přestěhovat, protože virtualizace, větší hustota na REC, převod sběr metalu na cloud a tyhle věci, i toho se v telku děje. Mají tam ještě pozůstatky z nějakých starých rozvoden, že tam vyloženě vidí, že z někomu vytáhl linku takhle kablík. Nešajte na to, 50 lák, nešajte na to. Komu vypojíte tady telefon, ještě starý, nepřevedený. A to už jsou fakt pozůstatky, jo. No a
Co jsem tu chtěl? Jo, ta budova je zajímavá. Ona už tam je nějak z 80. let. Já jsem se ptal, proč mezi panelákama na stodůlkách máte datacentrum? Ono má jde, vylezí datacentra, jsi na ulici a jsou tam moje bytovky, jo? Jo, jo. To nebejvá, ne? Přeci takhle, jako vždycky někde za Prahou v průmyslové zóně nebo něco. Ta budova už je z 80. let, co tam bylo původně. Byl tam Český Telekom a bylo to tam z důvodu, že se tam scházely datový káble z Německa a nějakých dalších lokalit. To je ten důvod, proč to tam jako postavili. Ale co je třeba zajímavý, že tam má vedle sídlo BIS. A já jsem se ptal, a tak to je divný, ne? Že tady je BIS. Tady máte Lidl, Kaufland, toto, BIS. Jo? A nedostal jsem odpověď, jestli to má nějakou souvislost taky. Tak Honzo, asi... Ne, může to být náhoda, já nevím. Stipl, ale... Já nevím, může to být náhoda, já fakt nevím. Jako já jsem se na to, já se můžu říct, já jsem se na to zeptal a odpověď byla žádná. Takže... Já říkám, není to náhoda. Dobře, možná ne. No. Podcast. A to datacentrum fakt důležitý. Běží tam třeba atomové hodiny na synchronizaci sítě. Důležitá věc. Ano. Je tam paket core, registry, IMS-ko, další core technologie pro chod mobilní sítě český. Tam jdeš, jsou tam klece, vyloženě klece, máš prostě oddělení sály a ještě v nich jsou klece a za nima jsou banky, často tam mají banky, různý transakční systémy, hezký, kartový systémy. Jedna banka to měla klec a ještě jí měla před takovýma kovovejma plátama, aby tam ani nebylo vidět. Jo? Takže další jako kritická infrastruktura, prostě aby ti valil banking. Jo? Seznam tam má celý jeden sál, tam má ty vlastní servery, co se vyvíjí. Já si umluvám jenom, jak ale řeší, když to máš takhle opancéřovaný, jo? Jak řeší výpadky, já nevím, že odchází ti disky a tak dále. No tam chodí, no mají jejich technik, oni mají klíč, a ještě tam máš má na řečiště, krevní řečiště, několik různých fází vstupu na krevní řečiště. Kdyby jsi někomu uříz ruku, tak se tam nedostaneš, protože ti vyteče krev. Leda by si tam pumpoval. Leda, no vlastně. Asi. Ale to asi... Nebyl, není asi, finanční no, rada. No. Seznam tam má ten důležitou část českého internetu a co tam je dál, tak je tam třeba O2.cety napřímo píruje s velkými internetovými a cloudovými hráči celosvětovými. Jejich názvy znám, ale nemohu je říct. A tyto hráči někteří tam mají i své CDNky. A taky nemůžu je říct. Prostě podepsal jsem se, nebo nepodepsal jsem se krví, ale byl jsem, že to nebudu říkat. Jsi rovný muž. Ano. Takže další důležitá jako část. A když říkám o tom, že tam běží skutečně velká část jako nějakého internetového trafiku v Česku, jo, tak aktuálně tam ve špičce má... Outučko, datovej tok, terabit za sekundu. Celkovou dostupnou kapacitu 2 terabity, což by mělo dostačit tak na 2 až 3 roky při růstu, jakým je teď. Jen do Nixu se Outu připojuje 2800 gigabitovýma spojema. Každý má 2x400 gigabitový port. Ten nečísel, ukažte mi ten 400 gigabit, jo, já chci jít 400 gigabit. Ty tam přijdeš, jedna malá krabička od Cisco, do toho vede jeden kabílek. Co to je? Kde je ta epičnost? Jo. A do té bedny si můžeš strkat další ty sloty s těma portama. Že? Vlastně spí. A všechno to stojí tam miliony dolarů. To je velmi Lidl teda. A stojí to prostě ceny od Cisco, prémiové ceny od Cisco za takovou krabici stejně. Jinak dnes PPF, jak obecně jako Cetin Outu, už valí minimálně 100 gigabitový porty a víc. 100 gigabit už je takový lídlíček taky.
na odchodu už bych to nepoužil. Prostě. No a velmi se mi tam líbilo a to je vše asi. No tak to byla zajímavá tohle prozkoumávačka. Jo a jen maximum autůčko má něco přes terabit v píku, ten datovej tok, a pro srovnání NIX má maximum v píku 2,1 terabit, takže skutečně je to velký. Čili tam fakt valí. Já jsem třeba byl u serveru, kde bylo O2 TV, tak jsem říkal, je, tady běží Slavie, tady tečou data Slavie, když se dívám doma na O2 TV. Takže z toho jsem byl velmi nadšený. Jsem chtěl jen říct, že tam je O2 TV třeba, ale hlavně jsou tam ty kórové části třeba mobilní sítě. Dneska už je to vlastně hrozná nuda. Je to všecko v podstatě generický jako IT stack. Jo? Ty core věci jsou vlastně servery nastrkaný stejně jako jakýkoliv jiný server, jen tam na tom běží jako jiný software trošku. Jo. No. Ještě vlastně bychom se mohli kouknout na Zdendu Cendrovýho, kolik má v peering.cz tok. 2,5 terabit za sekundu. Ale on to má agregovaný ještě z té Vídně a kde to je v Bratislavě. Těžko říct. A ještě Frankfurt tady má. No prostě je to hodně přes terabit. No. Takže tak. A ještě ta důležitost vzrostla toho datacentra, protože se bude bourat Nagano, což je taky na Žižkově legendární český datacentrum. Jsme tady o něm povídali. Ano, a bude se bourat, budou místo něj taky byty. 2023, konec. 2023 bude se bourat, nebo musí být vystěhováno. Seznam už se přestěhoval. Konec jedné éry. Tak. Ano. To je vše. Nakonec jsme to měli docela dlouhý. Čekali jsme to dneska kratší. Příští týden uvidíme, jestli bude. Možná jo, možná ne. Budu v tom Německu, vrátím se. Možná. Lufthansa 16. Jo, ve Lufthansa ve čtvrtek, takže možná budu. No pokud se vrátíš. Ano, jestli z toho Kölnu. No, jelikož mám pak za dva týdny, za ten další týden zase letět do Německa zase jinam, tak bych doufám, že se vrátím. No. A to je jedno. Děkujeme všem za pozornost. Děkujeme Adamovi, děkujeme mně. Děkujeme Honzovi, děkujeme mně. Příště si nás zase nalaďte, pište, komentujte, chvalte nás. A budeme se těšit příští týden na viděnou a naslyšenou. Čau, ahoj. Tak jo, mějte se. Čau, čau.